Minimax uvádí Zvědavý George. Obchod s cukrovinkami. Všichni byli šťastní, že nakoupili v obchodě, kde probíhal výprodej. George si nedokázal představit, že by dnešní den mohl být lepší. Nebo možná mohl. V Maybellině obchodním domě přibylo oddělení s podomácku vyrobenými cukrovinkami. Nevím jak ty, ale já se nemůžu vynadívat na ty modré bombony. Ale musím tohle donést k Maybelline. Ta pyramida krásně vystihuje růžovou, nemyslíte? Snažím se o kosočtverec, ale nedaří se mi to. Kosočtverec? Ještě není hotový. Vítejte v Kejliných cukrovinkách, jsem Kejli. Rádi bychom koupili 4 malé krabičky. Skvělé, to je má první dnešní objednávka. Nikdo se nemohl dočkat, až ochutná čokoládu. George má v krabičce 4 bombony, ne 6, byl ošizen. Může si vzít 2 ode mě, stejně jsem chtěla jen ochutnat. Můžu si vzít 3 i já. George si nemyslel, že je spravedlivé, aby se někdo z jeho přátel obětoval. Mohl udělat jedinou správnou věc. To ne. Chceš si koupit další 2? Tobě chybějí 2? Jak mohu vědět, že si je nesnědl? Určitě si nesnědl žádnou čokoládu. Ty máš ale krásné zuby. Vyber si, který chceš. Promiň, že jsem tě ošidila. Připravovala jsem to doma a moje kočka mě vyrušila. Ojej, musím jít do skladu, ale nemůžu to tu jen tak nechat. Mohl bys mi to tu pohlídat? Jsi očividně čestný. Celý den jsem neměla zákazníky. Budeš jen hlídat čokoládu, než se vrátím. Děkuju mnohokrát. Tajemný kosočtverec. George zajímalo, jestli by ho dokázal udělat. Vypadalo to, že je docela lehký. Proč ostatní tvary drží pohromadě? Možná by ty bombóny mohl poskládat podle tvaru a ne barvy. George se soustředil na práci. George nečekal žádné zákazníky. Chtěl bych krabici čokolády pro moji manželku. Máte mentolky? To jsou mentolky. A co je tohle? No, to nevypadá jako mentolka. Další modrá měla stejnou náplň, ale zase to nebyla mentolka. Nemáte někde seznam sladkostí? Podívejte, musím ještě něco koupit. Vrátím se pro ty mentolky, ano? Ty mentolky tu někde musí být.
George si uvědomil, že bonbony, které vypadají stejně, mají stejnou chuť. Nemusel ochutnat všechny, stačilo jeden od každého druhu. Chtěla bych 8 růžových a 4 zelené ve dvou krabicích. Říkám 8 růžových a 4 zelené ve dvou krabicích. Co pak to George neudělal? O, tady mají bonbony. Chci jeden růžový. Chtěl bych jeden černý. A dal bych si jeden modrý. Za tohle zaplatím půlku, pokud ovšem nemáte druhou polovinu. Mohl byste mi připravit ty krabice, ujede mi autobus. Dal bych si bílý nebo červený, možná ještě jeden modrý. Pojďme. George chtěl, aby ho už zákazníci nevyrušovali a on mohl vyřešit problém s krabicí. O, tady mají ochutnávku. Dej mi, mami, dej mi. Chci svoji objednávku, prosím. George chtěl, aby se všichni uklidnili a on mohl přemýšlet. Ochutnávka. Je, zákazníci, kdo by si to pomyslel? 8 růžových a 4 zelené. Ve dvou krabicích? O, samozřejmě. Děkuji. Chtěl bych krabici mentolek. Jistě. Prodali jsme toho hodně, to je fantastické. Díky za ochutnávku, Kaylee. Mňamka. Ochutnávku? Rozdal si nějaké bonbony? Prodali jsme 25 bonbonů a rozdali 190? Nevydělala jsem dost peněz na přísady. Nemůžu si dovolit vyrábět další čokoládu. Jakmile prodám tyhle bonbony, tak skončím. To nic, nemohl si to vědět. Georgeovi nezbývalo než jít domů. Bude to dlouhá a smutná cesta. Hele, to je kozočtverec. Opičko? George byl tak smutný, že nedokázal sníst ani jeden bonbon. No tohle, nikdy předtím jsem neviděl modrý bonbon. Je úžasný. Hned zítra ráno půjdeme a koupíme jich víc. George si nemyslel, že Kaylee bude nadšená, až ho zase uvidí. Oh ne, to je ta opice, která rozdala všechny moje bonbony. George se chtěl vyhnout Kaylee za každou cenu. Aha, George, nepotřebuješ kravat. Nechceš ty bonbony? Já bych si dal ještě jeden. No ne, měli jsme sem asi přijít dřív, viď? To jsi ty. Pomůžeš mi tady? Ta včerejší ochutnávka měla obrovský úspěch. Všichni si chtějí koupit víc bonbonů. Tak se dáme do práce. Jsme skoro vyprodaní a mám plno předběžných objednávek. Teď můžu jít koupit suroviny. George, jsi opravdu kouzelník. Můžeš takhle systematicky uklidit ve skříni. Tak,
Já půjdu pro ty suroviny. Dáš pozor na obchod, viď? Cože? Dva tucty mentolek, 15 růžových a 11 bílých v 16 krabicích. A teď to začne být složitější. 13 modrých, 8 zelených, 1 černý, 1 bílý, potom 20 oranžových, 4 červené, 19 trojúhelníků s fialovou tečkou. Zvědavý George záchranářem. George měl vždycky radost, když se u něj zastavili jeho přátelé. Pokud to byl holub Kompas, tak mu doslova spadl z čistého nebe. George měl rád ptáky a Kompas měl rád, ať už byl George čímkoliv. George si myslel, že by byl skvělým holubem. Jsi v pořádku, Georgi? Oh, zůstaň, kde jsi. Vím, co potřebuješ. Pro jednou George neměl problémy zůstat na místě, dokud se muž se žlutým kloboukem nevrátí s máslem. To máslo je pro tvoji nohu, ne na chléb. Dobře, tak teď to zkus. No, myslím, že budu muset zavolat hasiče. Mají správné nástroje a zvládnou jakýkoliv problém. Máme žádost o pomoc. Někdo uvízl ve špriclích balkónu? Ve špriclích balkónu? Proč nemáme normální výjezdy? To nejsou špricle na balkóně, je to opice uvězněná ve špriclích židle na balkóně. Ahoj, Georgi. Tohle není normální. Mohli bychom ji rozřezat. Myslí tu židli. Použijeme rozpěrku, roztáhneme tyče, abys mohl vytáhnout nohu, Georgi. A je to. Co všechno při naší práci nezažijeme? Jsme přece hasiči. Krásné. Georgi, nechceš jít se mnou k hasičům, dát jim ten obrázek a poděkovat? Uhlíku! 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 Uhlík zase utekl? Ano, tento měsíc je to už po desáté. Je to mistr útěků, ale s kožichem a ocasem. No, budeme mít oči otevřené. Ahoj! Je, to si pověsíme na zeď. To jsem rád. Pojď, Georgi, už půjdeme. George tu může zůstat. Bude naším maskotem. Dobře, užij si to, Georgi. Buď hodným opičím maskotem. George se nemohl dočkat, až prozkoumá všechny nástroje a vybavení stanice. Georgi? Georgi! Hele, neviděli jste George? Kromě nás tu nikdo jiný není. Na vršku té tyče byla ještě jedna místnost. Máme žádost o pomoc. Pes uvízl na stromě.
Tenhle George. Našel jsem ho. Ahoj, Georgi. Našel jsem George. To by mě zajímalo, jak se pes dostal na strom. Mě by zajímalo, proč nemáme normální výjezdy. George viděl, že žebřík není dost dlouhý, aby dosáhl až uhlíkovi. Navrhl jiný nástroj. Ne, ten strom přece neporazíme. George ho asi zná. O, hodný pes. Vezmeme ho na stanici a uvidíme, jestli najdeme jeho majitele. Hele, ten pes má úžasného ducha. Pokud se k němu někdo nepřihlásí, může být naším maskotem. Ale George je naším maskotem. Ne, ne, dalmatín je perfektním psem pro hasiče. Žádná opice nebo zbloudilý pes. Hele, dej si pozor na svého maskota, Stigu. George našel velké tlusté lano. Na druhém konci musí být uvázáno něco hodně důležitého. Andy, podívej se, co udělal ten tvůj maskot. Ukážu ti kouzlo, zmáčkni ten knoflík. Dobře, je čas na trénink. Trénink? George mohl pozorovat všechno nářadí v akci. A tak George pomohl vyzkoušet nafukovací matraci. Dokázal, že dobře šplhá. Naučil se, co umí trhací hák. A ukázal jim, že si pamatuje, jak namotat hadici. Asi nejsme na maskota připraveni. Máme žádost o pomoc. Holub uvízl ve velrybě. Neříkej to. O, jsem ráda, že jste přijeli tak rychle. Ahoj, Georgi. Co máte za problém? Tamhle nahoře. Holub se snaží vyletět, ale potom se vrátí zpátky. Jakoby neměl žádný smysl pro orientaci. To znělo jako holub, kterého George znal. A tohle znělo jako špatná napodobenina holuba, kterou už kompas slyšel. Ta opice má víc přátel než já. Je volný a teď vyletí oknem. Musíme se tam dostat. Ale jak? Naše auto neprojede dveřmi a žebřík je příliš krátký. Lano a kladka. Z balkonu je to příliš daleko. Můžeme do velryby dělat díry tak dlouho, až holub vypadne. O, chudák velryba. Oh.
Lukas měl radost, že vidí známého. Ať už byl George čímkoliv. Podívejte, George ho vynáší ven. George znal kompase dobře a proto ukázal holubovi protější zeď. Kompas porozuměl a letěl, co mu křídla stačila, k protější zdi. A samozřejmě, že jako vždy minul, do okna. Úžasné, Georgi! Sláva! Ty, Georgi, jsme na tebe připraveni. Odvezeme George domů a najdeme majitele psa. Já vím, kde uhlík bydlí. George, nemůžeš být naším maskotem. Protože za záslužnou práci při osvobozování holuba z velryby tě jmenuji záchranou opicí 86. jednotky. 86. záchranná jednotka měla sice skvělé vybavení, ale někdy je pro jejich práci nejlepší opice. Na českém znění spolupracovali Petr Majsl, Lukáš Jurek, Šárka Vondrová, Jiří Balcárek, Vojtěch Hájek, Kateřina Halešová, Rudolf Kubík, Pavel Tesař, Vladimír Kudla, Rozita Erbanová, Iveta Nováková, Alexandr Vrbata, Lucia Haviárová a Zita Majslová. České znění pro Minimax vyrobilo studio Bear v roce 2011.